Ukrajinská armáda vyjádřila pochybnosti o polských sovětských stíhačkách. Polské stíhačky ze sovětské éry pomohou jen omezeně, říká mluvčí ukrajinské armády. Potřebujeme F-16. Ukrajina požaduje moderní stíhačky americké výroby. Ukrajina vyjádřila pochybnosti poté, co Polsko oznámilo převod stíhacích letounů MiG-29. Podle zpravodajské stanice RT ukrajinská armáda uvedla, že stárnoucí letouny sovětské éry jsou vítaným přírůstkem, ale v probíhající válce proti ruské armádě pomohou jen omezeně. Mluvčí ukrajinského letectva Jurij Ignát uvedl, že polské MiG-29 nebudou stačit. A je nepravděpodobné, že by dramaticky změnili situaci na kontaktní linii. Dodal, že MIGI úkoly nevyřeší. Potřebujeme F-16, náročné moderní stíhačky americké výroby. Ukrajina znovu vyzvala své západní spojence, aby jí poslali více účelové západní letouny, které podle ní pomohou její armádě získat v probíhajícím konfliktu výhodu nad nepřítelem. Bílý dům se k dodávkám amerických stíhaček do Kyjeva stále nevyjádřil. Již dříve Polsko, které pomoc zintenzivnilo, přislíbilo, že na Ukrajinu pošle bojové letouny MiG-29 ze sovětské éry. Polský ministr uvedl, že Varšava by mohla poskytnout stíhací letouny MiG-29 Kyjevu během 4 až 6 týdnů. Minulý týden Polsko uvedlo, že vyslání stíhaček se uskuteční v rámci větší mezinárodní koalice. Další člen NATO, Slovensko, rovněž signalizovalo, že by mohlo vyslat vlastní MiG-29 Kyjevu. Kreml se k polskému příslibu přesunu MIGů zatím nevyjádřil. Ale opakovaně tvrdí, že to jen vyostří konflikt. Přátelé, pokud vím, tak mezi chlapy to myslím funguje tak, že slabší toho silnějšího nedráždí. Jednak a pak taky ten slabší raději přizná porážku a pak s tím něco dělá. To znamená, je buď nějakým způsobem schopnější, silnější, nebo prostě dodává větší hodnotu, aby mohl být parťákem. Nebo prostě rovnocenným partnerem, nebo nějakou hodnotu přinést. A navíc, proč Ukrajina nepřímo nutí Polsko, Slovensko a Čechy k dodání stíhaček a tím způsobují minimálně neklid ve svých zemích a nakonec jim řeknou, že nejsou dobré? Takovýho parťáka jako bych fakt opravdu chtěl. Já si tím myslím, že Ukrajina tímhle tím nepřímo tlačí na dodání F-16 proto, aby do toho vstoupili USA a vše se přeneslo vně Ukrajinu a tím by se Ukrajina jako by mohla nadechnout a pozornost veškerého konfliktu by už byla opravdu mezi státy a Rusama.